komplikací, které se objevily na cestě. Ještě čekáme na jednoho žáka, který se prodírá sněhovou vánicí. A kvůli tomu 9. číslo zkusíme přesunout k závěru. Kdyby se mu podařilo dorazit, tak by ještě zahráli. A potom nám odpadlo číslo 10. Takže vám přeju příjemný poslech. Poprosím vás o vypnutí mobilních telefonů a přeju vám příjemný zážitek.
Thank you.
skladby dozněly, takže jsme velmi spokojeni, že máme tady děti, které nám skutečně reprezentují naši třídu, a chtěla bych vám jenom poděkovat. A vlastně vy jste dostali takový předvánoční dárek od vašich dětí. Takže to vám, si myslím, je pro vaši dobrotu a zkrátka, že se jim věnujete, skutečně vám za to děkujeme. A já bych vám chtěla popřát do nového roku,